Je to norský sýr, myslím. Píše se s J nebo s G, možná s oběma. Getost nebo Gjetost, tak nějak. No a tenhle sýr nakrájíte na kostičky, přidáte k tomu bílky, nasekáte do toho avokádo, všechno promícháte a je to, máte perfektní omeletu. Generále, vyměňujeme si recepty. Slyším. Už vám něco řekl? Ne, pane, neumí ani krupicovou kaši. Verne, jak se má žena? Fajn, pane. Boj se zločinností vyhrává. Na ulici umí udělat pořádek tak, jako nikdo jiný. V skutku. Tyjelk, soukromé očko. Očekávejte na podzim. A mně se to líbí. Akorát nevím, co na to televize. Ale příští týden jim to nabídnu a uvidíme, co tomu řeknou. Džavský vtip? Řekni nějaký. Pokusím se jeden přeložit. Hadí, Horův a Setův strážce se sejdou na neutrální planetě. Okamžik napětí, Hadímu strážci žhnou oči. Horovu strážci se leskne zobák. A Setovu strážci teče z nosu. Řeknu ti, Tyjelku, že jestli brzy nezjistíme, jak z toho ven, tak se zcvoknu. Zcvoknu. To znamená přijít o rozum. Zbláznit se. Zešílet. Zmangořit. Přestat se ovládat, mít o kolečko víc, plácat pátý přes devátý. Zblbnout! A teď jsme navíc objevili několik zrnek trilia. A vzorky ve fázi mezostáze, obsahující mikrometrické krystaly. Teď je podrobujeme testování a výsledky budeme mít na stole už zítra ráno. Nenechte mě čekat. Ne, pane. A tady to začíná být vážně zajímavé, protože na první pohled vidíte... Musím s tebou nutně mluvit. Promiňte, že vyrušuju. V pořádku. Pokud je to důležité, musíš vyrušovat. Musíš. Myslím, že jsme našli ZPM. Odvádíte skvělou práci. Jdeme. Nechtěl jsem. Ale ano, chtěl. Nechte toho. Urgo se mě snažil rozptýlit hned, jak jsem o tom začala přemýšlet. Takže jsem už na správné stopě. Doufám, že jsem vám neublížil. Promiňte. Přežiju to. Odpouštím. Silný elektromagnetický puls dokáže vyřadit většinu elektronických zařízení. Bude to bezbolestné, ale Urgo bude impotentní. Mohla byste to přeformulovat? Do toho. Prosím. Prosím, nedělejte to. Hele, nechtěl jsem vás opatřit. Mám vás rád. Vážně mám. Prosím, byla to jenom nehoda. Tato místnost je odstíněná, takže to žádnou techniku na základně neohrozí. Nedělejte to, prosím. Čím bych si vás naklonil? Určitě nám to neublíží? Ne, ublíží to mně. Ani to neucítíme. Ale já ano. Spoléhám na váš soucit, prosím. Zlitujte se. Už vím, můžu se zmenšit. Co říkáte? Můžeme. Tady jsem. Podívejte se, jak jsem mrňavoučký. Jak by mohlo něco tak malinkatého někomu ublížit? Počkejte, můžu být matný, chcete? A co nudně šedivý? Třeba jako chleba s majonézou? Nebo jako golf v televizi? Zmáčkněte to. Ne, a co tohle? Tomuhle byste odolala? Nedělejte to, sakra, rozpouštím se. To je svět. Ještě se nic neděje, Urgo, je to načasované. A kolik času? Hotovo?